Pane Hanslincel, je 28. jsme ve stanu u baru a vidíme, že jste opět dorazil jako každý rok po mnoho předcházejících let. Nemáte kytaru? Kytaru mám zatím v autě, ale samozřejmě sebou jí mám, takže se nemusíte bát, že byste byli ochuzení o mé umění. Co jste si letos připravil, co nám zahrajete? Budu hrát v rámci loutkářského festivalu 30. června odpoledne pohádku Malý, hubený a jednooký a večer budu mít ještě svůj malý koncert nebo recitál zde v Podloubí. A 4. července dopoledne, nevím přesně čas, to bude na zahradě knihovny, budu hrát oblíbenou pohádku V jednom lese, v jednom domku. Vidíme, že jste nepřijel sám, co o paní kolegyně? Paní kolegyně manželka je, má druhá polovina, bez ní bych se tady ani nemohl ocitnout. Jezdíte do Chrudimi už dlouho, víte, jak dlouho jezdíte do Chrudimi? Já tuším, nevím to úplně přesně, ale myslím si, že od roku 1993, takže už je to víc než 20 let. To je dlouhá 30 let, teda, když vám ani počítat nemůžu. Co přehrada, hrajete na přehradě také? Jo, samozřejmě, Volenská přehrada, to je má domácí scéna. Tak, tak si nepříjemný pobyt a těšíme se na vaše vystoupení. Vždy to stojí za to. Děkuji, mějte se krásně a uvidíme se.